Určitě víme, jaký přečivník nás očekává v nedělu. Sám jsem měl tu možlivost ho observovat ve spotkání na Vysle. A největším lendem bylo, jak bychom mysleli již před mečem, že to bude hladký meč, to bude bardzo, bardzo trudný meč, protože náš přečivník šel do góry, grá v dobré formě, potvrdil to i v meču, myslím, s Legiou, kdy přegrál z mojeho pohledu nešťastně. Tak my nepraktikujeme individuálně krytě, ale víme o síle Roberta Demiana, já ho bardzo dobře znám a napastník, který dá, myslím, 7 branek v družině, která grá tak důle, tak má 100% bardzo dobré kvality. Takže musíme nejenom ale na Roberta Demiana, ale i na jiných závodníků musíme brát uvahu. Tak fakt je ten, že někteří závodníci nejsou v optimální formě a my určitě před tím mečem budeme zvažovat sklad, protože to meči chceme vyhrát a budeme do ostatního tréninku zvažovat, jaký optimální sklad Benže na neděli.